Čaute lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa ze hry Pokémon GO a dnešní díl bude mega speciální, možná jich bude víc, vůbec nevím, ale dneska jsme v Dortmundu na Safari zóně, už jsme dorazili do hotelu a jsem tady s kamarádem Kubou, čau čau. Zdár. A ještě tady s náma Káťa a Standa, společně jsme vyrazili autem, je odpoledne zhruba kolem 16:00 a budeme tady dneska a zítra a budeme chytat, je všude plno korsol a všeho. Teďka se zbalíme, vezmeme si potřebné věci na chytání a vyrážíme ven, takže se uvidíme venku. Jdeme na to! Lidi, dívejte se na to, toto je náš výhled z hotelu. Tady prostě fakt každej hraje. Tam hrajou, tady mají telefon, tady ti hrajou taky. Všude, na koho se podíváte, a to vůbec ještě nejsme v tom největším centru, všichni tady hrajou. A prostě dneska to bude mega hustý, to město celý svítí, za chvilku vám to ukážu, je to prostě úplnej nářez. OK, už jsme vyrazili do ulic, tady fakt každý chytá, tady je to brutální, tady prostě každý na ulici chytá. Lidi, ještě jedna taková věc vlastně duje, co se stali, než jsme vůbec vešli do hotelu. Takhle hnedka ze startu, úplná halus, nechápu tomu, ale v autě, když jsme ještě dojížděli k hotelu, tak jsem naklikl prvního Pikachu, nebo já myslím, že to byl první Pikachu, který jsem naklikl za dnešek. A hnedka byl Shiny, a takže úplnej úlet. Shiny Pikachu z Dortmundu. No a potom se tam objevily tři Swablouvé, tak si říkám, nějaký by tam mohl být Shiny, ne? A ten třetí byl Shiny, takže hnedka dva Shiny ze startu, takže je to fakt nářez. A jako mazec. Teďka pokračujeme dál. A tady ještě si zapnu nahrávání a je tady Unknown a je tady Unknown Enko, takže doufám, že ho ještě stihnu nakliknout. Tak, měl bych ho mít. Shiny Roselie jsou dnešním cílem, jsou tady korzoly, ty jsem ještě nechytal, to jsem počkal, ať si můžeme chytnout spolu a hlavně jsou tady i Shiny Aerodactylové, kterýho teďka máme jednoho před sebou teda. Mazec, jako fakt tady chytá každej, to je úplná věcka. 55 tisíc lidí je v tom parku a prej jsou tam brutální lagy. My jsme teda od toho parku nějaký kousek, takže my si blížíme k němu, půjdeme se tam podívat, jak tam vypadá. Ale ty kráso, dívejte. Jenom tady, jak vzadu tam vidíte ty lidi, tak všichni hrajou, všichni telefony. Ah, mazec. Už jsme tu rozjeli, co tady ještě je? Ah, není šej. Máš Shiny? Ne. Neboj. Brutální spavny. OK lidi, pokračujeme dál a uvidíme se u nějakého Unknowna, protože to Enko už chci chytit, bohužel mi teďka vysnul, ale potom ho najdem znova. Lidi, vždycky je nejvíc vtipný, jak někdo napíše pod video, že ta hra už je mrtvá a nikdo ji nehraje. Tady je lidí jako prase. Mazec. Chcete teda trošku lagy, musím restartovat teďka, ale mazec. Dívejte na to, všichni hráči. A to ještě nejsme vůbec v tom parku. Vůbec. OK lidi, teďka jsme se tady zastavili. Sice se mi nenačítá mapa, ale jsou tady dvě první korsoly, které nevidím, když nejsem v autě. Takže doufám, že se to načte, protože fakt jako tady teďka jsou lagy jak svině. I tady fučí, což je dost naprv. Tak, první korsola nakliknutá. Epirt. Já jdu trošku níž, na nás nefouká tolik. Takhle. Víte, dělej stěnu, paráda. Dáme byl ten kurači. Korsola, kterou jsem si myslel, že někdy možná náhodou chytnu na dovolené. Tak teďka ji můžeme chytit na Safari zóně v Dortmundu, což je úplná pecka. To je dovolené. Nice, je tam. Takže teďka bude zápis, pojďme na to. Tohle je taky vlastně taková dvoudenní dovolená. Je to tam, paráda. Yes, další regionálka zapsaná. Ještě uprajznem, 48 CPček. OK. A zase vypadl nearby, takže musíme chvilku počkat. Mě to vůbec nevadí, jsme tady chvilku. Možná mě to za nějakou dobu bude štvát, ale zatím dobrý. Protože je ty pokestopy. Padají tady special 2-kilometrový vajíčka, takže nejspíš dneska nějaký vychodíme. Já jsem si otevřel jenom 4 Alolan vejce a potom jsem si nechal místo. Takže nějaký vejce určitě budu mít ty special.
takže mám dát všechny inkubátory. Tak doufám, že naskočí ten nearby. Dívejte na to, to je fakt paráda. Tady pak každý chytá. Plno těch čepic na sobě, fakt všichni. Každý telefon v ruce. Ty kráso. Mám radost tady. Tady už to naskočilo. A je tady unknown eye. A dvě rozélie. Tak jdem nakliknout rozélie. A tu korsulu jsem vlastně chtěl. 481. Tady pojď vám metný. Rozélie, OK. Já mám shiny rozélí. Máš? Jo. Pěkně. Jo. Oh, nice. A ďábelská, 666. Zelená. To je zlatá. A máme druhou korsulu. Nice. Nice. Paráda, lidi. Paráda. Pretty decent. Jsem tady ještě chtěl. Kučko tady máme. Unknowna. Tady fakt na každým. Ty taky? Ono má úplně tu stejnou. Úplně tu stejnou rozjeli. Mají teďka shiny. Ale je špatná, ale je správná. Ty nemáš? Já taky nemám. Chytneme později. Jinak, já když chytnu novýho unknowna, tak bych měl zapsat silver medaily, protože mám teďka 9 unknownů z 10 na silver. Ale teďka myslím, že Učko mám, Europe bylo, takže Učko mám. Nemám Dčko, nemám Mko, nemám Nko a Tčko nemám, takže to je dnešním cílem chytit. V autě jsem promazával Pokémony ještě a promazal jsem nějakých 140, takže místa je zatím dost. Dívejte v ten nearby, ty krásy tady těch unknownů, který nemám. To je, tam je Mko, Nko, uprostřed vidíte Tčko, takže tam se musíme k ním nějak potom dostat. OK, ještě tady tu rozjeli nakliknu, nevím, jestli jsem ji naklikával předtím. Myslím, že to je ta 666 možná. Jo, to je ona, to už mají shiny chyce. Tak jo, my se asi posuneme, uvidíme se dál tady. Je toho mega hodně, budu toho chytat tunu mimo video, takže uvidíme, co vám ještě ukážu dál. OK lidi, došli jsme tady nějakému gymu. Chtěl bych protočit, ať máme gym badge. To myslím, že už bude můj druhej v Německu, jeden jsem měl na benzínce. Nice. A je tam, co jste mohli vidět, tak je tam Dčko unknown. A už není. Už není, už by zmizel. Tak to nevadí, jdem pro korsolu. Třeba se mezi tím objeví, protože tady se to objevuje každou chvíli. Těch korsol je tady plno a všech těch spavnů, jako fakt pecka. My se musíme furt zastavovat, dáme třeba 20 kroků, zastavujeme se a jenom čekujeme shiny spavny. Tak, korsola chycená. Ještě tady by mělo být Enko. Žádnýho anouna nevidím momentálně, tak ještě zkusím ty rozélie nakliknout. Jo, už jsem ho tam měl, už jsem ho tam viděl za gymem. 14.21 rozélie, škoda, že nebyla shiny. Tak, tady. Dčko, který ještě nemám. Tak pojď. Snad se chytne. Yes, je tam. Takže 10. unknown, rovnou je tady Enko ještě teďka. No. Tak to čekneme taky. Pretty decent, to nevadí. A medaile? Yes, je tam lidi. 10 unknownů, 10 písmenek je pochytaných. Tady je Enko na luru, nebo u pokestopu. Hustý. Já myslím, že těch písmen tady dneska chytneme plno, ale aspoň ty první si můžeme ukázat. Nice. Jsem mega rád, že jsem semka mohl jet. Jsem mega rád. Ještě to navíc bylo takový, že ze začátku jsem ani nějak jako neměl jet. A Kuba mi potom napsal, že se jim uvolnilo místo a já jsem dlouho teda přemýšlel, ale nakonec prostě. A to jsme teprve na začátku. Já jsem ho prodal. To nevadí, chytnem další. Já prostě automaticky IVčko proklikaný a valil jsem to. Tak ještě kliknu ty dvě rozélie a běžím dál, ať se nestratím tady a můžu jít s něma. Tak, další rozélka ještě, taky nic, pokračujem dál. No fakt? Tak jsme ani neskončili, je tady Tčko. To ztrácí hlad. Paráda.
Dneska je teda ale fakt vichr, jako. Takže pokud tam někde bude fučet, tak sorry. To nadabuješ. Nicméně dneska poprvé natáčíme první epizodu na tu novou kameru. Kdo jste neviděli, tak unboxing byl v neděli na kanále. A podle mě je to mnohem lepší a mám toho radost. Paráda prostě. Takhle bychom nemohli normálně natáčet. A hlavně je tam lepší kvalita a všechno. Nice. A zrovna na Dortmund. Všechno takhle. Ready. Tohle už teda právě nebudu. Co máš? Další shiny rozdělili, jo? Dělí. My jdem dál, lidi. Jdem naklikávat shiny pokémony. Zadali jsme si trasu do Westfalenparku. Máme to nějaký 3,3 km. A autem, takže pěšky to prostě bude nějak zhruba tak asi stejně. A právě chytám M-ko, který jsme ještě nechytali. Teda myslím, že jsme ho nechytali. Takže teďka už budu mít všechny ty unknowny, který můžu chytit tady nový. Takže pecka, teda pokud mi neuteče, jo? Pokud mi neuteče. Máš zase dalšího shiny? To je šílený tady, šílený to je. Fakt, tady lítají ty shiny. My jsme tady čtyři a už máme dohromady nějakých 9 shiny za to, co jsme šli. Ty kráso. Já mám teda stále 2, ještě jsem žádného dalšího nechytil. A ta rozelia vypadá dost dobře, Tak už se chytni, hej, to M-ko mi vyskočilo 4x teďka. OK, tak ultrabolem, no. Tak pojď. Paráda, paráda. Je to chycený. Hlavně si to schovat, chytnout to víckrát, ať když tak můžu tradovat s tím. Tling goes, OK. Máte něco dalšího, je tady Magikarp Roselia za náma. To budeme muset taky čeknout. Ach, klasická. Hej, tady fakt. My teďka jsme nějaký mini parčíku jenom. Těch lidí je tady fakt tuna. Tady ještě Magikarp pode mnou. OK, taky nic. Já půjdu dát asi nějaký ty vajíčka do inkubátoru, ať můžeme vylíhnout nějaký ty special a ukázat si, co tam je. Nejspíš tam asi budou podobní pokémoni, jako se tady spavnujou, takže to nebude asi nic extra velkýho, ale třeba je tam větší šance na shiny, takže uvidíme. Ok, já tady mám ještě zakliklý jedno M-ko, protože jsme k němu šli, takže my jdeme směrem tam a uvidíme se po cestě do toho velkého parku, ve kterém se koná vlastně celá ta safari zóna a teďka už je to roztáhnutý po celém městě, protože tam jak bylo na sobě namačkaných, když tak vám tady dám fotku, pokud si vzpomenu, jak na sobě bylo namačkaných těch 55 000 lidí, tam chodili přes ty turnikety a fakt je to tam počítalo, nepouštěli tam víc lidí, než bylo dovolený, tak už to tam prostě nejelo, tam se to sekalo, jako tolik lidí na jednom místě, to je nereálný, aby se to udrželo. Tak jo, my pokračujeme dál, uvidíme se u toho parku. Lidi, právě přecházíme most, už jsme ušli nějakého 2,5 km a teď se dívejte, jo? Teď se dívejte. Ty kráso, to je ten Westfalenpark, kam jdeme, kde je jako kdyby to hlavní místo, kde se ta safari zóna koná. Je zaplutý celý město, ale tady je toto hlavní. Ty kráso, tohle bude teprve nářez tam chodit. Tady už před náma jsou nějaký brány. Tady se tady čekalo ráno třeba 4 hodiny, takže možná výhoda, že prostě jdeme později. A jo, tohle bude něco, těším se na to, jdem dovnitř. Právě jsme prošli přes kontrolu a tady už můžete vidět vchod Welcome Pokémon Go Safari Zone. A jdem dovnitř teda. Tady plno lidí, úplná tuna, to už to není samozřejmě jak předtím. Jsou rozprostření po celém městě lidi. Ty krásy. Tady to bude nářez teprve. Lidi, tak tady je mapa celého parku. Tady stojíme teďka. Tady má lounge žlutej tým, tady červený, modrý, tady je profesor. A celkově celý ten park ukázaný. A jako, co si budeme povídat. Vypadá to tady mohutně a prostě nevidíme ani nakonec. Jako. Oh, teď jsem naklikl Pokestop. Ale jako je to mazec tady. Fakt brutus. Jdem chytat. OK lidi, tak už jsme v parku, chytáme a mám tady 2 kilometrovku, nakonec to nebudu dát do těch super inkubátorů, protože tam není zas extra, tak nic úžasného, co by se nemohli chytit tady. Tak uvidíme, co tam bude, je to ta 2 kilometrovka ze safari zóny, lidi, tady je taká tuna Pokémonu, to je mazec. Marýbka, OK, těch mám tunu, pokud nebude 98% nebo 96% navíc, tak asi ji nepotřebuju, protože takovýho Ampharose už tam mám. Best of defense impressive, OK. Tak ta může jít rovnou pryč. Hej, tady je taková tuna lidí. Dívejte na to. Dívejte, kolik je tady svabluaků. Já fakt ani nestíhám naklikávat.
nestíhám naklikávat sva bluáky, vůbec. Tak, máme další dvojku, pak si můžu dát. Tam tu levou stranu mám pocit, že už jsem proklikal, když jsme šli směrem sem. Ještě proklikáme tady ty tři, co tady vidím, a jako, to je úlet. Já vám ukážu recent, jak to vypadá. Fakt tady v parku, momentálně co jsme vešli, tady touhle částí, tak samej svablu a samá krosova, zatím jsme nenarazili skoro na nic jinýho. Tak tenhle a ještě tenhle poslední, toho jsem si naklikal, taky nic, OK. Zatím teďka jenom naklikám takhle, abych šetřil pokebaly celkem mají, protože tohle je opravdu mazec. Tak, ještě klikneme na ten recent. Dívejte, kolik už mám korsol. To je úlet. Aspoň budu moc s váma, když tak tradenout, když nebudete mít korsolu. Budu se snažit jich nachytat co nejvíc to jde. Už jsem chytl jednu best of. A hlavně ty anomaly, no, ať jsou. Dčko, Tčko, Mko, Nko. Zatím mi chybí to Nko, to jsem prodal, takže to musím ještě nějaký najít. OK lidi, my pokračujeme, jdeme se podívat tady někde tímhle směrem, by měl být ten team lounge. Takže dorazíme tam a uvidíme, jak tam bude vypadat. To je brutální park, protože je to největší park v celé Evropě. A je to nářez. Jenom ráno 55 000 lidí a teďka už je to tady odadovaný na 150 až 200 000 lidí. V tom Dortmundu jenom lidi, co tady prostě hrajou po celé zemi. Mazec, mazec. Tak pokračujeme. Tady máme powerbanku velkou. A je to tady úplně super lidi. A tady teďka má sraz Silk Road, kde si dávají handshakey, možná někteří znáte. A jo, my jdeme chytat dál. Tady nám to hlídají policajti s autem. Tady tuna lidí. 90% dospělých. A si mi ještě někdo někdy řekne, že tahle hra je mrtvá, tak mu ukážu tohle video. Pecka to je, pecka. Máme tady mapku celého toho parku, tady jsme si dali přímo od Niantiku. Razítko, Pikachu jako vždycky. A teďka to hlavní lidi, co bude nejkrásnější památka, tak je tady Safari Zone Nárami. Musíme tady vystát řadu a pak ho dostaneme. Teď je tady předbíhá, ale to je jedno. Nejsem s Kubou, skoro Ciao. Unsere Berechtigung brauchen sie erstmal. Wenn das ins Internet kommt, dann kann es hier Schwierigkeiten geben. Dobře, dobře. Dobře. Přesně tak. Někdo mi to můžete napsat, co říkal. OK lidi, teďka jsme tady procházeli park ještě takovým okrajem, dá se říct. A je tady Shiny Roselle a teďka jsem mi naklikl. Zrovna kamarády naklikl, taky říkám, ty já ještě nemám. A bum, hnedka ta další, co jsem klikl, tak se ukázala. Tak uvidíme, snad se chytne. Yes, je tam, dá se říct, ikona tady tohodle dortmundského Safari Zone. Shiny Roselle, chycená. Pretty decent, to vůbec nevadí. Dám si radši hvězdičku na ní. Ještě jsou tady svabluáci dva. Pokud to protočím a budeme pokračovat dál. Tak, tady ještě toho svablua. To nic. Protočíme pokud stop a vezmeme korsolu. Protože korsoly potřebujeme jich co nejvíc nabrat. Ať to potom můžu když tak tradovat s ostatníma. Tak, pěkně. Tady tohle část je úplně klidná, fakt jako tady to vyčilovaný nejvíc, co to jde. A teďka se vracíme jako kdyby do středu toho parku, kde tam hrála ta hudba, byly tam ty občerstvení. Tady toho teda tuna jako. A je to super lidi. Mám fakt radost. Korsola, OK, chycená, tu prodávat nebudem. Ještě vezmem toho ralce, když tak. Haló. Haló.
Tady jsou vtipní lidi vždycky, když vidí někoho s kamerou, tak prostě valej taky. Tak. Více, no. Jedu celkem na málo pokebalech, ale stačím to zatím protáčet pokestopem. Když tak potom ve městě, když půjdem zpátky do města, tam těch pokestopů bylo mnohem víc a nejspíš i víc těch spawnů, takže potom asi z toho parku půjdem chytat k večeru spíš do města. Tak, krautce máme, Battling Ghost, toho můžeme rovnou prodat. Tady je další raut, ještě ten pokestop, který jsem zatím neprotáčel, nějaký pokebaly aspoň. A my teďka vyrážíme do jednoho z Steam Loungeů se podívat a zkusit někoho najít. Lidi, dívejte, koho jsme tady našli. Je tam, tam je i Master Holly. A mají teďka tady mít ten dream nebo něco takového prostě. Tak snad se na nás dostane řada. Paráda, že jsme tady potkali. Boj kolo tam. Hey man. Hello. Hi. And I'm going to try to come visit you eventually. Hopefully. Nice. I can show you Prague and basically. Yeah. Okay. Yeah. Up, up, up. Oh, okay. Howdy. Thank you for your answer. Thank you, man. Yeah, of course. It's nice to meet you. Bye. Okay, tak paráda. Jsem mega rád, že jsme našli aspoň Nika a Master Holly. Mystic teďka tady s Revelsem nejsou. Mystica bych ještě moc rád viděl. A prý tady budou zítra, tak uvidíme třeba se poštěstí potom. Nevím, co se děje tam, ale někdo tam asi je, možná on, takže my pokračujeme dál. Totální blázinec, totální. Nevím, jestli tam vůbec něco je lidi, ale zběhl se tady celá safari zóna. Mazec jako, prý 100%. OK, tak prej už se to disponulo. Trošku jsem to čekal, protože jsme fakt běželi přes celý park. A je tady celý park teďka. Celý. Celý park. Každý se zvedal, co jsme běželi. Proběhli jsme kolem lounge, kde tam prostě lidi leželi. Všichni se zvedli a volili. Nevím teda, co to bylo, asi 100% larvitár, ale... Tohle bylo aspoň dobrý, taková brděl a zážitek. Dívejte. Tam na té druhé straně prostě. Zpátím všichni další, ale už tady prej není. Ah, jo, tak škoda. Lidi, teď tady úplně všem IP padával servis. Je. A dokonce je tam rep, který se znáte. Tam zrovna. A říkal, že nakliknul rozjelí, měli shiny. Tak jsem to nakliknul taky a je tam shiny. Ještě jsem jednu chytil před tím, než jsme se viděli. Pak teďka ty rozjelie padaly, myslím, že to je moje třetí shiny rozjelie a teďka nejsem si úplně jistý, ale jako teď se běhlo prostě třeba 2-3 tisíce lidí na jedno místo a fakt to všem padlo, ty vole. Tak jo. Tak, rozjelie tam, Edly Strong, to je cool. Ještě mrkneme tady na tu další, kterou tady mám. Ta už není shiny. Ale ještě tady možnosti jsou, ještě Swablu. Okay. A poslední, koho vezmeme, tak je Unknown, Očko. Očko jsem dneska nechytal tak často, myslím, že to je tak asi třetí, který dneska chytám. Nejvíc se tady objevují ty Dčka. Nejvíc jsou tady ty Dčka, popravdě. Nicméně teďka už je 8:30 večer, nevypadá to, všude světlo stále. Takže nevím, jestli dneska ještě se bude něco dít, my asi už pomalu půjdeme do města, kde jsou taky ty pokestopy a určitě půjdeme na jídlo, protože mám strašný hlad. A jsem mega rád, že jsem potkal Nika, protože toho sleduju úplně od jeho začátku.
kdy prostě začal natáčet a bral jsem si z něho příklad a jo, prostě paráda, paráda. Tak jo? Jo, a ještě navíc říkali z holy, že někdy plánují do Prahy, což by bylo mega fajn, kdyby se jim to povedlo. OK, tak jo, uvidíme se někde dál.